Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu nadepsanou s prázdný trojuhelník a začneme prvním cvičením. Prosím, zvládli byste přečíst toto zadání? Tak to zkuste. Chvíli počkám. Mhm, a jo. Děkuji. Takže slyším, že jste říkali. Říkej a vytleskej. Někdo to popsal podrobněji. Tleskáním rozděl slova na slabiky. Dobře, takže si řekneme, co to tady všechno máme namalované. Je tady salám, sáně, sekera a ještě sešity. Dobře. A tato slova, která jsou tady napsaná, rozdělíme pomocí tleskání na slabiky. Začneme s tím salámem. Připravte si ruce a tleskáme. Salám. Dobře. Teďka ještě jednou vy a já to rozdělím pomocí čar. Tak, jedeme na to. Salám. A teďka pozor. Pouze to první tlesknutí, tu první slabiku. Sa. Výborně. Jdeme na další slovo. Sáně. Tleskáním rozdělíme. Připravíme ruce. Tři, čtyři. Sáně. Tak, teďka vy budete ještě tleskat a já budu dělat čáry. Tři, čtyři. Sáně a jenom to první tlesknutí, čili tu první slabiku. Sá. Protáhni to. To je dlouhé a sá. Výborně. Tak, druhý sloupeček. Tady máme slovo sekera. Tleskáním rozdělíme na slabiky. Se, ke, ra. Teďka vy a já píšu čáry. Se, ke -ra. První slabika, přečti se. Výborně. Poslední slovo, sešity. Zase rozdělíme tleskáním. Se, ši, ty. Vytleskejte, já dělám čáry. Se, ši, ty. A první slabika, se. Výborně. Teďka ještě se dívám, že si můžete vlastně všimnout, že tady jsme to rozdělili na dvě slabiky a tady jsme to rozdělili na tři slabiky, ta slova. Hm? Tak, ale naučili jsme se nové slabiky. Takže ze slova salám umíme sa, sáně, sá, ano, sekera, se, a ještě sešity se. Ještě jednou. Výborně, výborně, výborně. Už se těším na druhé cvičení. Takže první cvičení je za námi.